Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci takový jako letní a mám tady teda nějakou kosmetiku, tentokrát jenom kosmetický, protože to už tady dlouho nebylo. Tak jako první tady mám tady tenhle ten deodorant od Garnieru, je to tady tenhle ten nějaký Garnier Mineral Invisible a je to na bílý, na černý a i na barevný, takže nedělá to takový ty koláče bílý, což fakt nedělá na žádném oblečení, ani na černým, ani na barevným, fakt na ničem naštěstí, takže super. Navíc má takovou čistou, svěží vůni, nikoho to nezadusí, je to takový fakt pocit čistoty, když to vždycky, jako když zvednete třeba ruce, tak to cítíte. Voní to víceméně celý den, ještě večer to vždycky tak to jako trošku cítím, i když už by to jako chtělo, jo, ale fakt jako vydrží mega dlouho. A voní fakt strašně hezky, taky svěží. Jako další tady mám tady tenhle ten suchý šampon od Osy. Teďka jsem si místo těch od Batist jsem si naučila právě kupovat tady tyhle od Osy, které mi přijdou mnohem lepší. Nedělají totiž bílej povlak ve vlasech, což mi ty od Batist teda dělají. Vždycky tam mám takový bílej jako nános, byť se to snažím jako vytřepat, ale je prostě vidět, že tam mám takový jako šedý film. Což nevypadá úplně jako hezky ve tmavých vlasech. A tenhle ten to právě nedělá. Navíc jako i hezky voní a i tak jako je hezky nadzvedné. Fakt jako dodá tomu i hezky jako objem. Což působí moc hezky. A na léto je to úplně super. Já používám to během celého roku a vyzkoušela jsem o to asi skoro všechny, furt jako to tak jako střídám, po každý si koupím jiný a všechny jsou úplně super, jenom třeba tak jako rozdílně zvoněj a měla jsem myslím i ten přímo, co mají jako na objem a objem dělá tak nějak jako stejně jako tady tyhle ty ostatní, takže je úplně jedno, který koupíte, všechny jsou úplně super a pokud máte právě problém s tím bílým nanosem ve vlasech, což občas některé ty suchý šampony dělají, tak tenhle tento nedělá. A cenově vyjde právě taky tak stejně jako třeba ten od Batist, já ho kupuji vždycky v akci, tak za nějakých, no kolem té stovky, 110 korun tak nějak, což je myslím, že super. A vydrží mi to dlouho, protože toho nepoužívám zase nějak extra moc, vždycky jen takhle na vršek hlavy, protřepu to a ono to má právě takový jako hezký objem a kdykoliv to během dne třeba provětráte ty vlasy, tak jako nadzvehnete, tak to zase uděláte ten nový objem, což právě je super. Mám tady další vlasovou věc a je to šampon na vlasy. A je to konkrétně tenhle ten od Alpy, konopný šampon. Měl by zjemňovat už třeba poškozený vlasy a vlasovou pokožku a je pro všechny typy vlasů. Je úplně skvělej, nezatěžuje vůbec vlasy, jsou po něm strašně hezky lesklý. Mám je teďka fakt jako pěkný. Zároveň ještě to kombinuju právě s milvou teďka a vlasy mi i teďka nádherně vyrostly. Takže mám teďka fakt i hezky jako už dlouhý a už nejsou tak oškubaný, jako byly, což vypadalo strašně. A už jsem z toho byla fakt zoufalá, ale teďka konečně začínají jako vypadat hezčejc a hezčejc. A je to právě, myslím, že i zásluha tady toho v kombinaci s tou milvou. A vůbec právě nezatíží ty vlasy, hezky je umeje, používám to jako první krok, potom milvu. A i pěkně voní. Taková přírodní travnatá vůně, jako fakt to voní hezky. A ty vlasy jsou právě potom taky krásně lesklý, jako načichraný, jemný. Takže myslím, že tenhle šampon je úplně super a jako za nějakých, ježišmarja, no stál do stovky. Možná i do 50 korun. Teďka vůbec nevím, ale myslím, že byl ultra levný a je ultra skvělý a je to 430 ml, takže dlouho vydrží. Tak tady mám dvě věci do sprchy a mám tady tenhle ten sprcháč od Palmolive. Já mám pocit, že vám ho možná ukazuju každý rok v letě, protože si ho každý rok v letě kupuju a miluju ho. A je to tenhle ten Palmolive z vůní, co to je, mandlí a mléka. A to je moje srdcovka, já se vždycky kupuju právě v období tady těch dovolených a tak a mám to vždycky tu vůni spojenou s dovolenou a s létem. A vždycky si pak právě z toho jako vybavím, že je teplo, že je dovolená, že je úplně paráda. My jsme se ho právě kupovali s mamkou už kdysi, myslím, že na dovolenou vždycky. A já to mám s tím spojený, tak já mám vždycky všechny místa a takový nebo zážitky spojený s vůněma. Takže sprcháč na leto tenhle jednoznačně vede.
Pak tu mám další sprcháč, tohle je teda sprchová pěna od Dove. Byla v Glenceboxu a je to naprosto skvělá věc. Voní to po růžích. Já obvykle růžovou voní úplně jako nesnáším. Vadí mi to v parfémech a úplně nesnesu, to mě strašně smrdí. Ale třeba tady v tomhletom sprcháči, protože to je tak dobře namixovaný ještě s ostatníma vůněma, je to taková jako svěží vůně růží, ne taková to těžká, ale fakt je to jemný. Krásně ta pěna vlastně navide a umujete se s tím celá. Já vždycky dám právě na takovou tu mycí houbu do sprchy a vždycky tam udělám takový bobeček a celá se s tím jako obědu a hezky to pění po celém těle. Byť toho jako stačí málo a vydrželo mi to právě i docela dlouho, což se jako divím, já jsem myslela, že to bude hned pryč. A zároveň se to myslím, tady to píšou, že se to dá použít i na holení a to jsem teda jako nevyzkoušela. Ale pění to tak hezky, že to udělá takový ten hezký povrch, že si myslím, že by to fakt hezky i jako se s tím dalo holit. Takže to jsem ale neskoušela, to nevím, nemůžu posoudit, ale myslím, že by to fungovalo úplně taky super. Tak tady mám ještě jednu věc na vlasy a to je taky takový zachránce, proč ty moje vlasy vypadají teďka jakože hezky a lesklé a zdravě. A je to tenhle ten olejček od Orofluido, všemi známý, takový to tekutý zlato a je fakt skvělý. Já jsem ho chtěla strašně dlouho vyzkoušet, tak jsem si ho koupila. Mám 50 ml balení, já jsem se bála, že jako když je to tak drahý, že to je strašně malý a že to bude hned pryč. Ale používám to už strašně dlouho a ubylo mi jenom takhle maličko, protože toho stačí úplně jenom takový jako malý bobáneček a stačí to do celých vlasů, protože pak už by se hodně mastily. A mně to takhle vždycky úplně stačí, takže vždycky si umyju vlasy, vylezu ze sprchy, jenom to promačkám ručníkem a dám si do toho právě takový malý pupik do vlasů, promačkám to a nechám to uschnout. A ty vlasy právě se takhle hezky zvlněj. A jsou takový jako objemný, hezký, nejsou vůbec zatížený. A teďka jako už si vůbec vlasy nefoukám, ani nějak moc nežehlím, jenom tak jako jsem tam občas. Si ty vlasy jako vyžehlím, ale zatím chci dát právě takovou jako regeneraci, jako pauzu. A docela mi to oplácej, začínají vypadat hezky. A i hezky rostou, takže tohle je super v kombinací s tím šamponem od Alpy a ještě s Milvou. Si myslím, že ty vlasy konečně začínají vypadat jako vlasy a ne jako chemlon. Navíc jako ta vůně. Miluju tu vůni, voní to tak jako po vanilce, což já jako můžu. To jako můžu u všeho a voní to fakt nádherně, takže doporučuji, pokud máte třeba takový ty vlnitý vlasy a chcete, aby vám uschly hezky vlnitý a nekrepatý, tak tímhletím promačkat a je to super. Nevím, jako na ty rovný vlasy si myslím, že to bude takový jako zatěžující a že to bude mastit, ale na suchý, vlnitý nebo kudrnatý vlasy je to myslím, že úplně největší zázrak. Tak, mám tady další věc a je to krém na ruce od Avonu, kakaové máslo. Je to tenhle ten krémíček a ten je naprosto skvělej a všechny krémy od Avonu na ruce jsou parádní a tenhle ten navíc ještě úžasně voní, protože voní jako kaká, kokosu, vanilky, to mi prosím můžete dávat pořád, prostě to je nejlepší vůně na světě a tenhle ten krémík je taky super a hezky hydratuje ruce, vždycky se ráno zbudím a mám je úplně taky jemňoučký mám a hlavně i na nehty je to jako hezký. Protože co to používám, tak mám i hezký nehty, takový jako pevný, vůbec se mi nelámou a jako jsou i hezký. Takže nevím, jestli za to může ten krém, ale nic jiného jsem jako nepoužívala. A od té doby, co to používám, tak jsou ty nehty hezčí a pevnější a takový jako lesklý. Tak nevím, jestli je to tímhle, ne? Nevím, ale je to i na ruce, na kůžičky, na ruce. Na ruce, na kužičky, na nechty, na kužičky, na ruce. No, takže tak. No já si myslím, že to je tímhle. Tak jako další tady mám tekutý linky od Catrice. A já jsem tekutý linky vždycky tak jako moc ráda neměla, protože jsem vždycky někam obtiskla, blbě se s tím kreslilo, pokreslila jsem si akorát vždycky řasy, že jsem si je zamazala, pak mi nešly rozčesat řasenkou. Měla jsem takový všude vždycky, takže jsem preferovala vždycky jaký ty pera. Linky v peru a těma se kreslilo úplně nejlíp, ale zase rychle vysychaly, což mě prostě vadilo, že jsem si furt musela kupovat nový a nový a často jsem je musela měnit.
Víš to, tady tohle je naprostá pecka. Konečně jsem našla nějaký, s kterýma se hezky kreslí, mám s tím hezky rovný linky, aj hezkou špičku, nic se mi netřepí, žádný konec, nevysychají, mám je už dlouho a jsou naprosto skvělý. Tady mají takhle horní uzávěr. A ten hrot je právě úplně takovej jako tenou lililinkej. A úžasně se s ním kreslí. Dneska můžete vidět, že mám linky tady s těmahle tekutejma. A jsou krásně černý, celý den vydržejí, nikde se neobtiskávají. A jsou prostě pecka a za pár korun od Catrice doporučuju. Jsou nejlepší teďka pro mě. Ty v Peru už teďka si vůbec nekupuju, protože mám tyhle. No a mám tady poslední věc a víte, že já mám problém s tím akné nějakým a chci, aby se mi to rychle zhojilo, tak jsem si pořídila tenhle ten tea tree olejíček. 100% tea tree olejíček. A je to úplně super, fakt se to hezky po něm zahojí, vždycky nějaký ten pupínek a i se rychlejce jako vstřebá, rychlejce ho zbavím. A zároveň to vlastně dezinfikuje a mě osobně to i voní, protože to je takový jako hodně kafrový, mentolový. Fakt jako příjemná vůně, byť je to extra, extra silný. A tak mě to teda třeba jako nevadí. A myslím, že tam někde psali, že to aj odpuzuje hmyz. Nedivím se, když to tak smrdí. Mě to teda voní, ale hmyzu to asi vadí a je to proti komárům, proti klišťatům, možná, proti blechám. Nevím, když třeba někde natřete kolem jako nohavec a tak, já jsem to neskoušela, jestli to odpuzuje, ale psali to tam, že se to takhle dá i použít. Ale na to já to nepoužívám, používám to hlavně teda na pupínky, vždycky si je vyčistím, namažu. No, si pleť a pak si dám ještě na jednotlivý pupínky právě tady tenhle ten tea tree olejček a je super. Fakt se to s tím rychle zhojí, mnohem. Právě se to tak jako dobře zacelí. No a tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, když tak mi do komentářů napište, jaký jsou vaši oblíbenci teďka na léto, co furt používáte, abych třeba měla zase tip, co dalšího vyzkoušet. Už jsem zase dlouho netočila žádný takovýhle oblíbencový video. Monty Favorites už jako by mě nevycházely, nevím, o čem bych točila, prostě, ale jednou za čas takhle se to dá, protože si tak jako sem tam něco koupím a oblíbím si něco novýho, ale jako měsíčně to určitě není. Spíš tak jako čtvrt až půl ročně. Tak různě, no. Takže já doufám, že se vám video líbilo, já se vám těším zase u nějakého dalšího, mějte se krásně a ahoj!